Tak já bych dneska ráda udělala recenzi tady na ten Laubené rýžovar, na který jsem dělala nedávno unboxing a teď jsem měla už docela dost příležitosti ho vyzkoušet. A opravdu strašně ráda vám ho představím. Ahoj, já vám dneska strašně ráda představím dalšího super pomocníka do domácnosti, po kterém jsem už hrozně dlouho toužila. A tady to přání mi splnila firma Lauben, protože jsem od nich dostala tady ten nádherný rýžovar. Já si myslím, že jsem docela dobrá kuchařka. Myslím si, že vařím dobře, je to taky na nás i vidět s domčou. Ale s jednou věcí mám problém a to je právě udělat krásnou takovou tu sypkou rýži. Protože mám ráda risotto, mám ráda rýži třeba i jako přílohu opravdu, ale vždycky mi z toho vyjde taková B. Takže proto jsem hrozně toužila po rýžovaru a jsem ráda, že mi Lauben teda umožnili ten jejich rýžovar vyzkoušet. Poslali mi kurýrem tady ten balíček, já už jsem to vybalila teda z takové té klasické lepenkové krabice, ale už jenom tahle krabice je taková hezká, akorát velká. Hodně mě na tom rýžovaru teda zaujalo, že se tady píše, že v něm můžete připravovat dokonce nejenom rýži, ale můžete v něm připravovat taky polívku, můžete v něm pomalu vařit a můžete v něm dělat vločkovou kaši, kterou mám taky moc ráda. Tak, nůžky do ručky a jdeme rozbalovat. Super. Krabice je pěkná, to se možná i na něco schová. Tak hnedka tady nahoře vidím, že máme jednak návod, který je v několika jazycích. Ten si určitě prostuduju. Čtení návodu teda není moje silná stránka, ale myslím si, že tady bych to mohla zvládnout, protože vypadá to docela přehledně v bodech a jsou tam obrázky pro lidi, kteří třeba ze čtení neměli jedničku, tak obrázky jsou fajn. A tohle to mě hodně potěšilo, protože je tady knížka zdravých receptů. Já se ráda takhle inspiruju, ukládám si recepty třeba i z internetu, takže knížku receptů určitě využiju. A hned je tady taky informace, že tenhle rýžovar od Lauben umí uvařit i rýži, která má o 40% méně sacharidů, to znamená, že dokáže extrahovat ten škrob. Tak to bude, myslím, úplně to první, co vyzkouším. Tak tady je zabalené vlastně nějaké náčiní k tomu. Předpokládám, že tohle je nějaká škrabka, naběračka. A tohle vypadá na kabel, ten asi nemusím ukazovat. Ukážu vám, jak to vypadá v krabici. Tak, vydáváme hlavní hvězdu dne. Je tady. Dámy a pánové, je tady. Tak. Je krásný, má úplně matný design, což je moc hezký, hrozně se mi to líbí. Tady nahoře teda pod ochranou folií vidím, že tam je vlastně jenom pár tlačítek, což by nám mělo hodně usnadnit ovládání. Start, funkce, to si všechno prostudujeme. Hrozně moc se mi líbí, že je tak akorát velký. Já totiž jsem viděla rýžovary, co třeba měly moje kamarádky, z doby, kdy jsem hodně cvičila fitness, tak tam ta rýže jako je v kurzu, tak byly takový maličky ty rýžovary, ale tohle mi připadá, že se v tom dá uvařit klidně i pro celou rodinu. Jo, a tady už je vlastně sítko na rýži, odměrka. Já třeba odměrku nemám, myslím si, že mám docela dobře vybavenou kuchyň, ale odměrku nepoužívám, naučila jsem se hrnečkovat. Košíček. Další super věc, že vlastně ten rýžovar se dá tak dobře rozebrat. Všechny jeho komponenty, samozřejmě kromě tady toho, kde je elektrika, můžete dát i do myčky. A tady už je vlastně odměrka i vevnitř, kde máte přímo i, ježiš, tam máte i kolik je to hrnečků, to je krásný. A na jedné straně to máte vlastně pro vločky, pro kaši a na druhé straně pro rýži. To se mi zdá hodně, hodně fajn. Jako první dojem, kdybych takhle měla říct, tak krása. Já nemám ráda lesklý věci, protože všechno je na tom vidět, takže ocením opravdu ten matný design. A vypadá to hrozně elegantně, hrozně hezky. A už teď přemýšlím, kam si ho dám. Hned dneska večer určitě něco uvaříme, protože máme v plánu jedno jídlo s rýží. Takže nemůžu se dočkat, až ho zapnu. A až vám vyfotím, jaká krásná rýžovská rýžovaru je. Takže na závěr chci poděkovat hrozně moc tady té firmě Lauben, že nám tenhle rýžovar poslala. A myslím si, že to bude náš velký kamarád.
První věc, která už jako takhle od pohledu mě zaujala, když jsem si ho tady vybalila, že má fakt hezký design. Některé rýžovary, které jsem viděla, byly takový kovový nebo takový, řekněme, kýčovitý. Tady na tom se mi hrozně moc líbí matný design. To je prostě to, co já maximálně preferuju, nejsou na tom vidět žádné otisky a tak. Další věc, kterou bych vypíchla, která je teda úplně vychytávka, je, že tady například máte QR kód, který když si načtete, tak tam máte tutoriál, jak vlastně video tutoriál, jak zacházet s tím rýžovarem. K němu teda přišel i docela podrobný návod, kterým jsem se dobře zorientovala, ale pokud třeba nejste člověk, který se dobře orientuje v textu, tak si myslím, že tohle je fakt krásný nápad a krásná možnost, jak vlastně pochopit teda to používání. Ovšem, největší výhodu tohohle přístroje vidím v tom, že vy v podstatě skoro žádný návod nepotřebujete, protože má tak strašně přehledný a jednoduchý ovládání. Zapojíte do zásuvky a tady v podstatě, když zmáčknete funkce, máte úplně všechny jednotlivé funkce, které nabízí. Když to s váma teď rychle projedu, Quick Cook za mě úplně nejlepší program, 35 minut na takovou tu sypkou přílohovou rýži. Fakt jako rýže je krásně oddělená, má plnou chuť, je opravdu jak z čínské restaurace, takže například k Číně to ideální. Další funkce, máte tady Slow Cook, tak to naopak bych doporučila třeba na risotto, kde potřebujete, je tam už 45 minut, vaří se vám to díl, kdy potřebujete měkkostý rýže, potřebujete víc škrobu, tak určitě doporučuji vařit na Slow Cook. Další, co tady máte, je, že si můžete udělat i kaši. Jak rýžovou, já jsem třeba zkoušela sladkou rýži z lesního ovoce. Je to vlastně velice jednoduchý, protože k tomu rýžovou vám přijde i kniha receptů, kterou jsem ukázala v unboxingu. A je tam recept na tu rýži z jablek, ale můžete použít v podstatě jakýkoliv ovoce. Já jsem třeba použila populový, bylo to moc dobrý. Všechno jenom umístíte do hrnce, zapnete za hodinu, máte prostě vynikající kaši. Další funkce je tady polívka. Můžete si uvařit polívku, já jsem třeba zkoušela z červený čočky. Můžete určitě využít i zeleninu, jenom jakoukoliv jinou čočku. A pak je tady funkce ohřívání. Já například nemám mikrovlnku, moc jako ji nepoužívám, když potřebuji něco ohřát, ohřívám to na pánvi. Ale tohle mi jako naprosto změnilo vaření, protože vlastně tu mikrovlnku ani si nepotřebujete, nepotřebujete si vytahovat pánve. Jídlo se vám krásně ohřeje tady v tom, takže za mě skvělý. Když si ještě ukážeme další funkce, který ten rýžovar má, otevíráte vlastně velice jednoduše, takhle. Tady je poklička. Tohle je docela zajímavý komponent, který ne každý rýžovar má. Myslím si, že Lauben je jeden z mála rýžovarů, který tuto funkci má. Je to pro funkci, kdy máte snížený obsah sacharidů v rýži. Rýže je jako velice racionální potravina, ale víte, Jašku, že se to líbí, ale obsahuje samozřejmě velké množství komplexních sacharidů, kolem 75 až 80 podle typu rýže. A s touhle funkcí, kterou si tam taky můžete navolit, vám vlastně z té rýže se extrahuje až 40% sacharidů, když vaříte v tomhle košíku. Potom v podstatě v tom vařícím hrnci dole budete mít vysrážený škrob a tady budete mít krásnou rýži se sníženým obsahem sacharidů. Myslím si třeba pro lidi, kteří drží nějakou redukční dietu a hlídají si objem sacharidů, nebo pro lidi, co mají diabetes, tak úplně perfektní, protože můžete mít svůj příjem sacharidů velice jednoduše pod kontrolou. Vařící hrnec. Na něm je přímo odměrka, takže nemusíte používat žádný odměrný válce, žádný váhy, tady máte přímo jako na rýži a tady na kaši, když používáte. Strašně, strašně jednoduchý. Plus přímo v balení je tato odměrka, do které já vždycky dávám dvě odměrky rýže, se rovnají tři odměrky vody této odměrky, takže hodně praktický. Povrch je absolutně nepřilnavý. Nepoužívám na něj žádné čistící prostředky, ani houbičku, to je pro mě fakt jako velká úleva jako pro hospodyňku, protože ráda vařím, ale nerada mi v nádobí. Tady tohle jenom upláchnu, vložím do myčky a vytáhnu, teď jsem to vidíte, že je to ještě mokrý, takže vytáhla jsem to z myčky úplně čistý, to je opravdu skvělý. A samozřejmě tady je teda poklop k tomu. Jednotlivé komponenty do sebe zapadají úplně bez problémů, myslím si, že i člověk, který nemá žádnou zkušenost s rýžovarem, nebo nemá žádnou velkou zkušenost s vařením, tak nebude mít problém ho používat. Další věc, docela praktická, je tam tahle škrabka.
protože tím, že ten povrch vlastně nepřilnavý, se může taky velice snadno porušit a doporučuji na vybírání rýže vždycky používat tuhle škrabku. Od té doby, co ho máme, je to přibližně 14 dní, v něm vaříme minimálně 3x týdně. Vařili jsme v něm čínu, vařili jsme v něm risotto, sladkou kaši, vařili jsme v něm polívku, ohřívala jsem si v něm jídlo jako v mikrovlnce. Ani jednou můžu zodpovědně říct, že se mi nestalo, že bych byla s nějakou funkcí nespokojená. Možná vám sem teď ještě vložíme video z našeho úplně prvního vaření, který jsme si natočili. Takže první test, dělali jsme ten program bez cukru a rýže vypadá nádherně, musím říct. Vypadá fakt krásně. Zkusím ještě pro video. Vypadá bezvadně. Ochutnej. Moc dobrá. Opravdu dobrá sněhová rýže. Já můžu jenom doporučit, co jsem se tak bavila s jinými lidmi, kteří třeba mají nějaké levnější varianty rýžovarů, tak za prvý nemají tolik funkcí. A za druhý, jsou malý, takže se tam třeba nevejde tolik rýže. Tady do toho, podle mě, průměrná čtyřčlenná rodina se rozhodně nají z tohohle rýžovaru. My vždycky v tom uvaříme pro dva lidi na dva dny, takže jsem maximálně spokojená. Je velice tichý, nevydává žádný zvuky a velice spolehlivý, vždycky na čas prostě dovaří úplně přesně takovou rýži, jakou chcete. Takže bych řekla, že možná má i nějaký šestý smysl. A doporučuji, velice doporučuji si prostudovat tu knížku receptu, kterou k tomu Lauben přikládá, protože tam jsou fakt jako zajímavý typy na třeba kary nebo i na ty sladké věci. Jako myslím si, že rýže je taková hodně podceňovaná potravina, že hodně z nás ji zná risotto a příloha. Já nevím, nedej bohu, ke tomu šlehu, jo, ale rýže se dá vlastně využít i jako na sladko, i třeba na snídaní. Rovněž vlastně v tom můžete uvařit třeba i vločky, i na to tam máte recept. Polívka, to stejný. Nemusíte prostě 2 hodiny dělat tady, stát u plotny nad hrncem a dělat nějaký táhlej vývar. Tenhle přístroj to udělá úplně všechno za vás. Takže pokud jste tak jako já, zaměstnaná žena nebo muž, ale rádi vaříte, tak tenhle přístroj vám rozhodně změní celý váš kuchařský život.